Ahojky přátelé, tak já jsem se tady trošku vyzářila skrze obraz a vlastně jenom jsem s vámi sdílela ty myšlenky, které mě provázely tím obrazem. A víceméně jsem popsala, jakým způsobem se s tím obrazem vlastně pracuje. A samozřejmě, že se to se mnou dá konzultovat, protože to je opravdu krásná práce, no. Když sdílíte konečně to svoje nitro, a není to z nějakého prostě úplného zoufalství, ale spíš z toho, že konečně se může něco dít ve vašem životě jako lepšího, no tak si myslím, že to je hezká práce, no. A přátelé, napadla mě taková myšlenka, tak budu ráda, když mi řeknete, jestli vlastně vás to zaujalo nebo ne, ale to mě napadlo fakt teď, takže to je zcela spontánní. Napadlo mě, že ten obraz, ten originál, vlastně má nějakou cenu, jo? A v případě, že vy si ho zakoupíte, protože cítíte, že to je přesně ten obraz, který byste potřebovali, tak ten obraz, přátelé, určitě budete potřebovat nějakou určitou dobu, jo? Protože vy vlastně procházíte tím uzdravováním a to záleží na každém z vás, jak rychle půjdete kupředu. Jo? Takže řekněme třeba, dám příklad. Já myslím, že první obraz já jsem měla jak dlouho? No, takový 4-5 měsíců, jo? Asi tak. A vlastně pak jsem si už dávala jiný. No a samozřejmě ty postupy tady se prostě děly, že jo? Jo, to v té vlastně, na té praktické části toho života se to projeví, akorát je potřeba si toho všímat, že se to jako děje. A takže mě napadlo, tohle mě přišlo jako zajímavý, že když vy si zakoupíte ten obraz za nějakou cenu, tak pak po té vaší vlastní zkušenosti, potom, čím vy projdete skrze ten obraz, tak pak byste mohli se svými přáteli, na někom, na kom vám záleží, pak byste mohli ten obraz poslat dál. Aby taky třeba prošel tím samým postupem jako vy. Napadlo mě to. Tím pádem vy vlastně dostanete zpátky peníze, které jste investovali, jo? A ten člověk zase ho obohatíte tím, že vlastně posíláte dál a způsob, jakým se probouzet. Tak mně to přišlo jako docela dobrý nápad. Možná, že bychom to takhle mohli dělat a tím pádem vlastně nějak bychom si všichni pomohli. No? Tak takhle mi to přišlo docela zajímavý. Jsem moc vědavá, co na to řeknete. Je to opravdu velice spontánní a možná proto, že vlastně jsem koukala na ten obraz. Tak to je úžasný, ne? Úžasný, že právě ty informace přicházejí tímhle způsobem. Ne? To bylo jako, tohle je přímý přenos, fakt. Nic jsem tady neupravovala, nic jsem si nepřipravovala, prostě takhle to přichází, no. Já jsem moc ráda, že jsme spolu přátelé. Já to prostě cítím, že je nás čím dál tím víc. A jde o to prostě jenom se vyzářit. A být sami sebou a prostě nést ty věci, které k nám přichází každodenně, tak je nést jakoby více lehce. Protože ublížit někomu je snadný, naštvat se je snadný. Jo, ukončit všechno je snadný, ale tak nějak zůstat jakoby v klidu a s tím dobrým přáním těm lidem, i který vás pěkně serou, nebo něčím vás serou, tak to je docela jako každodenní trénink, ne? A takže když se víc člověk zaměří na to štěstí, jakoby na tu všeobecnou hojnost, včetně to, že prostě dobrý lidi přece k sobě patří, ne? Jak to má být? Tak přeju vám nádherný dny, přátelé. Díky, že jsem to takhle mohla s vámi sdílet. No, tak pa.